Taková malinká lištička. Asi možná tam je něco. Možná je až někde daleko. Aha. Jo. Co? Tam jde druhý s traktorem teď. Co? Aha. Nevím. Co? Hrk. Medion. Jde sem? Pozor, je další. Asi jo, no. Možná ten, jestli je všechno v rodině, tady toto si myslím, někdo od nich.
Mm-hmm.